Tak já nevím, jako, co mám hodnotit, to bylo fakt bláznivý. To se stane asi jednou za 100 let, ale tak z naší strany vstup do zápasu byl takový vyrovnaný, byla to taková holomajzna spíše, pak jsme dali prvního góla, no a pak to začalo, no, do dvou minut Zlín otočil vývoj utkání na 2-1, pak jsme se nějak snažili, měli jsme tam nějaké šance, to jsme nevyužili, po čase jsme udělali jednu změnu, dělali jsme tam Máru Matějovského, aby to trochu sklidnil a dal tam nějakou finální, nebo nějakou myšlenku. No a hnedka na nástupu byla teda v kabině Bouška, poprvé jsem mu brutálně řval, až mi z toho vypadly hlasivky. A vstupíme do druhého polčasu a hnedka inkasujeme na 3-1, takže nic příjemného, ale sami jste viděli, co se pak stalo. Kluci to během, já nevím, asi 4 minut srovnali na 3-3, pak jsme šli zase do vedení. Takže nevím ani, jak byly góly, kdo dával, jak dával, vím, že byli po dvou a no, prostě bláznivý večer, ale my jsme strašně šťastní, že pro nás je zvítězným koncem. Takže spíš otázky od vás, protože to se... Můžete se ptát. Pane kluku, studiu sportu, vy jako bývalý ofenzivní hráč máte větší radost těch gólů, nebo vás jsou ty inkasované, nebo co vás to převládá? Tak samozřejmě vítězství, to jsme rádi, ale v Olomouci jsme dostali 4 góly, teď jsme dostali 5, to je, jako, to je katastrofa, jako to se musíme urychleně probrat. Každopádně bavil jste se teda s tím zápasem, nebo jak jste to prožíval na to? Na tak si nezaujetý divák, ten musel být nadšený teda. Samozřejmě, kdo přišel na stadion, se musel bavit, akorát, kdyby to bylo asi ještě obrácení, tak zlínští fanoušci jsou šťastní, takže my jsme šťastní, že jsme to zvládli, ale jak říkám, moc jsem se nebavil, jako já jsem opravdu, to byly takový emoční skoky, že to byla houpačka, takže samozřejmě pak na naši stranu, takže pak už jsem. Ale já už jsem opravdu za stavu třeba, jsme vedli o 3 góly, já jsem normálně se bál, že to může skončit ještě obráceně, jako to dneska se mohlo stát cokoliv. Pane Kurčí, co říkáte na golmany, kteří nic nechytli v podstatě? Neříkám. Jako tak jako, když to shrnu takhle, tak náš golman, tam bych mu možná asi vyčetl ten poslední gól, že mu to nějak šel, propadlo, ale jinak jako za ty góly za penaltu, dvě rány pod klacek a to nemohlo a ten prvního myslím, že Fanty, že ho lobnul, že jo. Takže tam bych mu asi nic nevyčítal, spíš si myslím, že pan Brava bude vyčítat, tam udělal tři nebo čtyři hrubky, ty jejich golmany, jestli se možná dvě nebo tři, abych ho nějak nehanil, takže náš golman, možná tam ta Vítka u toho pátého gólu jinak jako za góly nemohl. No. Tak jako mládežník určitě, nebo já, když jsem pak končil kariéru, hrál jsem nějakou tu nižší soutěž, tak takové výsledky byly, ale já si myslím, že v první lize, a když to vy to samozřejmě teďka rozoberete, a když se podíváme po celé Evropě, po celém světě, já si myslím, že v prvoligové soutěži se tohle snad ani nemohlo stát, takový výsledek. Nebo jestli se mýlím, já nevím, ale tohle... No v Česku určitě ne, to víme, tam to bylo snad 8-0, nebo 8-1, nebo takhle, nebo 9-1. Budete zapsaní do rekordní análu. V Uherském Hradišti tuším, ne, Slávě, tenkrát. Slávě Hradišti 9-1, Jablonec Plzeň 5-5, to je znovu, pardon. Takže takhle. Tak, první poločas nebyl úplně v naší režii, chtěli jsme do toho vstoupit aktivně, to se povedlo. Dali jsme rychlý gól poměrně, ale bohužel asi během dvou minut jsme rychle inkasovali a první poločas nebyl v naší režii. A naštěstí v druhém poločase jsme předvedli se Zlínem kanonádu, která nakonec vedla k našemu vítězství 9-5. Tak děkuji za hodnocení. Vaše dotazy, pánové? Zeptám se, co se v té druhé půli změnilo, když si tomu pomohl třeba Marek Matějovský? Určitě, tak Mára tomu přidal takovej větší klid, ale myslím si, že paradoxně ten gól na 3-1 nám pomohl nejvíc, protože jsme se semkli, nevěděli jsme, že prostě tady neprohrajeme, že máme na to, aby jsme Zlín porazili a dostali jsme takovou rychlou facku na stav 3-1 a to nás nastartovalo k tomuhle výsledku. Jste měli pocit, že do čeho kopnete, to tam golman pustí dneska, ne?
To si myslím, že měl možná i Zlín, ale my jsme těch střel asi měli víc. Šli jsme zatím, Zlín potom asi už rezignoval na obranu a fakt jsme chodili do přečíslení 3 na 1, 4 na 2 a dobře jsme to vyřešili. To jsem určitě nezažil a myslím si, že to nikdo nezažil. Určitě, i v tom prvním poločase jsme si říkali, že sice to nebylo úplně podle naší režie, ale věděli jsme, že v tom vápně je poměrně hodně prostoru a zúročili jsme to až v tom druhém poločase. Ještě nějaký dotaz, pánové? Asi je to příjemná náplat, když to tak řeknu, na tu předchozí vysokou porážku, že předrepozitivní. Určitě, chtěli jsme po reprepauze získat všechny tři body. Kdyby nám někdo před zápasem řekl, že dostaneme 5 gólů, tak to by asi moc příjemný nebylo, ale naštěstí jsme těch gólů dali 9. Ale určitě se musíme trošičku schopit v defenzivní části, protože jsme dostali za poslední dva mistrovské zápasy 9 gólů. Tak ještě něco? Ještě po té penaltě, vlastně zase snížil, tak říkali jste si, že to ještě bude drama, nebo to by byla trošku obava? Paradoxně mi to říkal Simerský, že tenhle zápas končí 7-7, tak to jsem říkal, že snad ne, ale věděli jsme, že musíme přidat další gól, protože 5-4 by v tomhletom bláznivém zápase na vítězství asi nestačilo.